A teď bych se chtěl pozvat Petra Havla z Ministerstva životního prostředí, který bude mít další přednášku na téma Natura 2000 a evropský kontext ochrany biodiverzity. Děkuju, dobré dopoledne. Moje jméno je Petr Havel a na Ministerstvu životního prostředí se věnuju asi 10 let. Evropskému právu v ochraně přírody Natura 2000. No a protože tato přednáška má být o aktuálních trendech nebo o trendech, tak je vlastně na snadě trošku to pojmout jako i s nějakým výhledem do budoucna nebo třeba o tom, co není úplně tak tradičním tématem jako samotná Natura 2000, to, co vlastně jako slýcháte nebo jste určitě slyšeli už relativně často. Takže je tam i nějaký jako strategický rámec, nějaký výhled. No a protože kolegové, co kurz pořádají, měli zájem o to, aby se tady detailněji pojednalo o naturovém hodnocení, tak je to vlastně zaměřeno i na naturové hodnocení, takže ta přednáška je vlastně jako extrémně nesourodá a já se pokusím vám ji podat, co nejsouroději je to možné. Tak, evropský kontext ochrany biodiverzity, co to vlastně jako znamená? Nejde to asi začít jinak, jako začínají úplně všechny přednášky o Natuře 2000. To znamená, je tady nějaký právní rámec, kterému se anglicky říká Nature Directives, česky by se dalo říct, že to jsou evropské směrnice v ochraně přírody a to je vlastně úplně to klíčové, to těžiště toho, čím se řídíme v těch evropských úsilích a snahách v ochraně biodiverzity území Evropské unie. Že to je to, co vlastně nám dává ten základní právní rámec. Jsou to teda směrnice o ochraně ptáků, která vznikla už v roce 79, což je zase jako zajímavý, protože už tou dobou někdo vnímal, že je potřeba se nějak koordinovaně v rámci Evropské unie starat o přírodu skrz nějaké, řekněme, jako horizontálně důležité druhy, což jsou ptáci, nebo nějaký jako indikátory stavu biodiverzity a krajiny, takže v roce 79 už vznikl jako první, nebo vznikl první předpis, který se nějak systematicky věnuje ochraně přírody, biodiverzity. Na něj v roce 92 navázal další předpis, směrnice takzvaně o stanovištích, který jakoby komplementárně k tomu v podstatě zavedl nějaký širší rámec toho zase, jak se staráme nebo jak se snažíme podporovat evropskou přírodu. No, jako nejsou dneska ty předpisy, když to vemu sensu stricto, že o směrnice o ptácích, o stanovištích, nejsou to dneska jediné, které nějaký přesah do ochrany přírody v evropském rozměru mají. Ty jste slyšeli přednášku o rostlinných invazích, včera myslím o živočišných invazích, jo, takže asi zazněla ta klíčová nařízení, která se týkají prevence a regulace v oblasti invazních druhů. I ty mají samozřejmě významný dopad na ochranu biodiverzity a to, jakým způsobem se snažíme nějak to úsilí koordinovat, což zrovna právě v případě těch invazních druhů má jako obrovský smysl. Ne, že by to nemělo smysl v případě těch Nature Directives, ale tady zrovna jako na těch nařízeních, která se týkají invazních druhů, je dobře vidět vlastně ta potřeba té systémové koordinace. No, takže to je ten právní rámec. To je ten právní rámec evropského kontextu ochrany biodiverzity. Možná jsem zmiňoval jsem ta nařízení, která se týká invazních druhů, ale jsou to i další předpisy, které se té otázky nebo problematiky biodiverzity významně týkají. Jsou to třeba rámcová směrnice o vodách, nebo jsou to konec konců i směrnice, které se týkají posuzování vlivu na životní prostředí a mají svůj význam v ochraně biodiverzity. Takže je to takový jako relativně široký právní rámec toho, co my si můžeme využít nebo co my máme k dispozici a jaké povinnosti podle tohoto právního rámce máme. To je to, řekněme, to jsou ty povinnosti. Pak je tady, řekněme, jako ta měkčí rovina a to je strategická rovina. Máme to vlastně úplně podobně v rámci, no, jak to říct, vnitrostátních podmínek. Máme nějaké strategické dokumenty, které vesměs v podstatě se snaží formulovat nějaké střednědobé, dlouhodobé závazky na určitém úseku pro veřejnou správu, priority, cíle, opatření a tak dále. A vlastně podobné je to v Evropské unii. Biodiverzity se týká strategie ochrany biologické rozmanitosti
současně do roku 2030. Je to asi už třetí, ale možná už i čtvrtá strategie v oblasti ochrany biologické rozmanitosti, která říká, jaký směr bude mít Evropská unie, respektive jaký směr budou mít členské státy Evropské unie v oblasti ochrany biodiverzity, priority a cíle. Budu o ní hovořit. Takže to je ten strategický rámec, který nějakým způsobem funguje vedle toho legislativního, ale je takový, stejně to asi cítíte, že o strategie, takže jako měkčí, směrodatný a nikoli závazný. No a pak je tady otázka, protože že jsme tady v trendech ochrany přírody, takže by bylo jako blbý zastydnout někde prostě před 10 lety a vykládat tady to, co bych tady říkal před 10 lety, takže to je vlastně ten výhled do budoucna a to je vlastně předpokládané nařízení, které je teďka současně připravováno na úrovni Evropské unie nebo orgánu Evropské unie a to je nařízení, které by se mělo týkat závazných cílů v obnově přírody nebo obnově ekosystému. Krátce ještě k tomu, co možná jako trochu nudá, ale je to vlastně docela důležitý, když se bavíme o tomhletom tématu. Sekundární legislativa, to jsou právě ty směrnice, nebo i, jsou to i na ta nařízení, jsou to nějaká jako doporučení, stanoviska a tak dále, ale to, co je důležité, je, že vlastně oni navazují na jakési, nebo jakési na primární právo Evropské unie. A primární právo Evropské unie, to je taková v zásadě jako ústava nebo takový jako právní úplně základní rámec toho, jak Evropská unie funguje, čili jsou tam třeba smlouvy o Evropské unii, je tam, že Maastrichtskou smlouvu znáte, všechny ty její následní novelizace, jsou tam smlouvy, které se týkají přístupu jednotlivých nových členských států. To je vlastně ten úplně základní rámec a dá se na to nahlížet vlastně tak trošku, jako že ta sekundární právo, ty směrnice, nařízení a tak dále, tak jako trochu teď by mě asi nějaký jako právník se zaměřením jako na EU právo jako ukamenoval, ale jako trochu provádějí to primární právo. To znamená, dostávají ho jako blíž do úrovně nějakých konkrétních jako témat, problematik a nastavují tam nějaký právní rámec. Ale musí být vždycky v souladu s tím primárním právem. Já ještě trošku budu hovořit o tom, jak se vlastně jako to právo projednává velmi jako rámcově, protože si myslím, že je to důležitý. Ale co chci říct je, že vlastně neexistuje žádná jakoby třetí nebo nějaká třetí entita v podobě Evropské unie. Evropská unie je vlastně tvořena členskými státy a ať si jako o Evropské unii myslíme cokoliv, tak v podstatě Evropská unie a všechna její legislativa vzniká za přímé participace členských států. To znamená, není tam něco jako třetí nějaký subjekt v Evropské unii, který to jako vlastně všechno přijímá a vymýšlí a pak nám to sem hází a my říkáme, jako ta Evropa, ta je hrozná, ta nám sem hází ty právní předpisy. Takhle to vlastně nefunguje. Já o tom budu ještě trochu mluvit, ale je vlastně důležité si to uvědomit a vlastně to takhle je i v té ochraně biodiverzity a ve všech těch předpisech, které se toho týkají. Ta sekundární legislativa je teda projednávána nějakým legislativním procesem nebo připravována a projednávána nějakým legislativním procesem na úrovni Evropské unie. Členské státy se jí aktivně účastní a pak následně k ní na národní úrovni přijímají takzvanou rámcovou pozici. Co se týče těch strategií, tak tam má vlastně jako výlučnou kompetenci Evropská komise, která na základě vlastně jako feedbacku nebo zpětné vazby a celkově jako momentálních témat Unie na úrovni parlamentu, rady a tak dále, vlastně formuluje ty závazky v podobě jednotlivých strategií. I k němu vlastně potom následně na národní úrovni nebo k těm strategiím přijímáme takzvanou zase rámcovou pozici. Velmi krátce k tomu procesu. Ten legislativní proces vlastně probíhá takzvanou formou spolurozhodování, to znamená, je tam v podstatě stejná pravomoc, nebo jsou tam stejné pravomoce, nebo důležitost na úrovni Rady Evropy, Evropského parlamentu. Neplést s Evropskou radou, ono se to jako svádí to k tomu. Evropská rada, to jsou ti největší lídři členských států, kteří se vždycky jako jednou za většinou půl, že se jdou v tom Bruselu a vlastně stanovují ty strategické priority a tak dále. Rada Evropy jsou vlastně zástupci úředníků nebo ministrů členských států, kteří vlastně, myslím, že po Lisabonské smlouvě je asi 10 těch rad, že jo, vždycky podle nějakého
nějakých rezortů. U nás ta důležitá je Rada pro životní prostředí. Čili to funguje tak, že Evropská komise, jakožto jediný výlučně jediný subjekt nebo orgán EU, kterému je přisouzena zákonodárná pravomoc, respektive ta pravomoc předkládat ty legislativní návrhy. Vlastně ten návrh na základě zase jako momentálního prostředí, objednávek, strategického rámce a tak dále, nebo třeba výzvy Evropského parlamentu nebo iniciativ členských států a tak dále, předloží, no a potom je tam to spolurozhodování, to znamená spolurozhoduje o tom parlament, to znamená ten návrh je souběžně projednáván v Radě Evropy a souběžně projednáván v Evropském parlamentu. Rada Evropy, ministři, vlastně zástupci vlády, to znamená někdo, koho si Česká republika nebo občané České republiky vlastně přímo zvolili do parlamentu a ty je jezdí zastupovat na Radu Evropy. Čili zase, není to někdo třetí, někdo, kdo funguje nezávisle. Evropský parlament, to samý, jsou to přímo volení zástupci členských států. Každých 5 let chodíme k volbám a volíme poslance do Evropského parlamentu. To jsou ti lidé, kteří potom připravují tu bruselskou legislativu spolu s těmi ministry, spolu s těmi úředníky. Detail toho procesu není jako zase tak jako důležitý a za mě ho jako do detailu úplně jako super dobře neznám. Tak, teď konečně jako k tomu, kde jsme doma, k tomu našemu tématu. To jsou ty naše směrnice v oblasti ochrany přírody. My je máme, protože směrnice to vyžadují, nějakým způsobem transponovány do našeho zákona o ochraně přírody a krajiny. I v tom, u těch nařízení, které se týkají invazních druhů, tak nějaké jako změny v zákoně o ochraně přírody a krajiny a v souvisejících zákonech nebo v nějakých dalších zákonech byly provedeny, ačkoliv vlastně to nařízení transpozici úplně jako nutně nevyžaduje, protože je přímo účinné, ale potřeba ten právní řád nějak adaptovat, tak u těch směrnic je to vlastně jako dost odlišný proces, protože ty směrnice stanovují povinnosti v úrovni řekněme jako cílů, kterých je třeba dosáhnout. A pak je tam nějaká lhůta na to, aby ty členské státy si tu směrnici provedly do vnitrostátního právního řádu. Tak to je přesně situace směrnice o ptácích a o stanovištích. Často se říká naturové směrnice. Oni jsou jako mnohem širší. Jasně, jako na základě povinností těle těch dvou předpisů nám existuje v České republice a v dalších 26 členských státech povinnost vymezovat a vyhlašovat lokality soustavy Natura 2000, ale vlastně je potřeba si uvědomit, že minimálně jsou tam ještě jako další požadavky nebo povinnosti, které se týkají nějaké jako druhové ochrany, obecně biodiverzity, třeba v případě směrnice o stanovištích, nějaké jako migrační propustnosti krajiny a tak dále. Takže ty směrnice jsou samozřejmě jako o trochu širší, že druhový výjimky u evropsky významných druhů, to je celý vlastně transpozice směrnice o stanovištích. Odchylný postup u ptáků, to znamená to samé, směrnice o ptácích. Tohle to jako, jenom jsem chtěl zmínit, že vlastně jako u té evropské agendy je specifita té vrstevnatosti, jo? Že vlastně hrozně moc jednotlivých subjektů se podílí na tom, než ten proces jako dopadne tam, kde má být, jo. A samozřejmě po cestě se nebo tam, kde jakoby to úsilí se má soustředit. A samozřejmě jako po té cestě se může stát spoustu jako problémů a tak dále, jo. Takže když vlastně vezmu, že celé to začíná nějakou jako normotvorbou a nějakým stanovováním priorit na úrovni Evropské komise a potom následně jakoby tou tvorbou té legislativy až vlastně po to, co my chceme, to znamená na té, řekněme, jako nejnižší úrovni, jako to nejcennější, to jsou ti lidé, kteří jako reálně provádějí tu péči o tu přírodu, znamená opravdu jako někam jdou a posečou nějakou louku a vyříznou nějaký nálet, že jo, a prostě prosvětlejí nějaký les, tak to je jako strašně dlouhá cesta. Jako já vždycky říkám, že jako ne každý může být prostě jako chirurg a zachraňovat životy každý den, jo? Jako já to tak jako vnímám, že ty lidi, kteří to potom jako dělají v praxi, tak to jsou ti klíčoví, jo, ale jako ne každý prostě může to dělat. Někdo musí jako dělat ten policy setting a někdo se musí věnovat tomu, aby to ta strategie a tak dále, aby to jako bylo co nejlíp nastavený, takže každý jako má v tomhle tom jako dlouhým řetězci nebo relativně složitým řetězci nějakou svoji roli. A záleží asi na každém, co si kde vybere. Tak, jako všichni znáte Naturu 2000, to je jako jasný.
o té vám tady asi nebudu vykládat mnoho. To, co je možná zajímavé, je, že my máme pocit, že jako máme chráněný území všude. No, jako když řeknu chráněný území, tak Natura 2000 a zvláště chráněná území, ale my vlastně jsme v rámci Evropy, co se týče Natury 2000, jako dost pod průměrem, nebo v nějaké, jako, myslím, že začínáme nějakou dolní třetinu těch členských států. Máme asi 14% Natury 2000 na našem území. Když se podíváme úplně jako na levou část toho grafu, tak tam, kromě toho, že tam teda vedou balkánský státy, který mají, že z hlediska svých přírodních podmínek a rozsáhlých lesnatých oblastí, Natura 2000 skoro všude. Zároveň, že ten to cenný přírodní bohatství Evropy je hlavně na východě, tak tam nalezneme vlastně třeba i Slovensko. Jo? To má prostě víc jak třetinu svého území na Natuře 2000. Takže to je taková jako první trhlina, nebo trhlina, ono to samozřejmě reflektuje jako ty přírodní podmínky, ale je potřeba si uvědomit, že ačkoliv Natura 2000, pokud to řekneme úplně jako jednoduše, je soustava chráněných území, která je podle jednotných kritérií z těch směrnic, o kterých jsem hovořil, vymezována na celém území Evropské unie, tak už tady vidíme, že ty kritéria jako jsou vlastně relativně volná, co se týče jakoby té územní pokryvnosti. Při vědomí toho, že každý ten stát má omezený, nebo respektive má úplně jako jiné přírodní podmínky, nebo jsou odlišné. Vás tam něco zaujme, nějaký jiný stát? Švédsko třeba, že jo? Švédsko byste řekli, že prostě bude mít pokryto nějaký tý boreální biogeografický oblasti, jako rozsáhlý lesy Natura 2000 a máme tam nějakých, kolik to je? Něco jako my, jo? To znamená, předpokládám, že ve Švédsku, kde je jako silná lesní lobby, tak jako zase tak moc těch lesnatých oblastí nebude. Jo, takže je to jednak je to přírodními podmínkami, ale je to jako zároveň vnitrostátní specifitou těch členských států, jak si potom oni ty podmínky nebo ty povinnosti, které jim stanoví ten právní rámec, přeloží do té legislativy. Tak. To, že Natura 2000 stejně jako naše zvláště chráněná území, se kterými se mnohdy doplňuje a vlastně jako tvoří nějaký jako jeden celek naší soustavy chráněných území, že pracuje s konceptem předmětu ochrany, to není žádná novinka. To, co chráníme, že jo, vlastně v Natuře 2000, na rozdíl od zvláště chráněných území, systematicky teda podle nějakého jako seznamu, tak to jsou typy přírodních stanovišť, jo? Jako ne, že bychom v zvláště chráněném území nemohli chránit nějaký biotop, jako velmi často tak děláme. Nicméně u evropsky významných lokalit je to v zásadě nějaký seznam jasně fytocenologicky stanovených přírodních stanovišť, která tam tvoří předměty ochrany. Pak to jsou takzvané evropsky významné druhy. Zase je to nějaký seznam druhů, který z toho širokého seznamu, který je v té směrnici nebo v její příloze, vybíráme to, co je relevantní pro naše území, no a pak samozřejmě, co bychom mohli chránit podle směrnice o ptácích, že než ptáky a pravidelně se vyskytující stěhové druhy ptáků. No, tím obecným cílem je samozřejmě jako dlouhodobé udržení toho předmětu ochrany v nějakém jako dobrém stavu. Jako nepotřebujeme chráněná území jen tak jako mít, my je potřebujeme mít jako v dobrém stavu. Takže snaha je v podstatě ten stav předmětu ochrany nejenom jako fyzickými zásahy většinou nebo jejich stržením se jako zlepšovat, ale zároveň to snad jako v poslední době už i nějak na úrovni těch lokalit systémově monitorovat a nějak se tomu věnovat z hlediska snahy ovlivnit třeba jakoby ten cyklus toho té péče. No, to je ta úroveň lokality, které se budeme věnovat i v té subčásti, která se týká naturového hodnocení, ale vlastně takový jako neuralgický koncept směrnice o stanovištích je něco, čemu se říká stav z hlediska ochrany, anglicky conservation status. A to je vlastně celkově takový základní koncept Natury 2000 a to, co děláme v Natuře 2000, nebo respektive cílů toho, co děláme v Natuře 2000. Protože ten koncept, jakkoliv jako biologicky je trochu podle mě jako podivnej, tak
vlastně říká, že my máme v krajině České republiky nebo v krajině obecně, evropské krajině, jakožto nějaké jako nejširší možné množině, podmnožinu toho, čemu říkáme nějaká příroda. To jsou přírodní stanoviště, které u nás mapuje úspěšně Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky úplně na celém území. To je nějakých 17% naší země, to znamená, můžeme říct ve zkratce, že máme 17% přírody u nás. No a z těch 17%, v těch 17% my vlastně si najdeme ty nejcennější, nejlepší, nejhezčí ne, nejcennější, nejlepší, z hlediska biodiverzity nejvýznamnější území, kde jsme vyhlásili, evropsky významné lokality. Jo, vemu to na příkladu přírodních stanovišť. No a ten koncept toho stavu z hlediska ochrany je takový, že čím více budu intenzivněji lépe věnovat péči a zlepšovat stav v těch evropsky významných lokalitách, těch přírodních stanovišť, těch biotopů druhů, tak tím se mi bude zlepšovat ten stav z hlediska ochrany na úrovni celé České republiky, potažmo nějakých, jako řekněme, biogeograficky relativně homogenních oblastí, kterým se říká biogeografické oblasti. Takže to je ta teorie, tím, že já budu ty lokality chránit, tedy budu tam mít nějaké jako restriktivní prvky toho, co se tam může, nemůže. Budu se o ně nějakým způsobem starat, to znamená, budu tam aktivně o ně pečovat, nebo naopak se zdržím nějakých zásahů. Tak tím, jako já mám významně přispívat na těch ostrůvkách k tomu zlepšování stavu z hlediska ochrany na těch 17% u nás a v rámci teda celé biogeografické oblasti k tomu stavu. Tady vlastně dole vidíte ty grafy, to je právě to hodnocení stavu z hlediska ochrany, které provádí taktéž Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky, odbor monitoringu biodiverzity. A vlastně každých 6 let tohleto hodnocení reportujeme Evropské komisi. Čili to, co my bychom chtěli dosáhnout vlastně tím ideálním stavem, když bychom se k naší Natuře 2000, ale budeme o tom hovořit později, vlastně celý přírodě, chovali o dost líp, tak nám ty sloupce budou zelenat. To, co tam vidíme, je vlevo to jsou sloupcové grafy pro evropsky významné druhy, jejich stav v roce 2000, v období, za období 2007 až 2012 a za to momentálně nejnovější období 2013 až 2018. Čili tam vidíme, že zhruba nějaká jako třetina těch druhů je v dobrém stavu, stanoviště to ještě horší. Zase, když se vrátím k tomu celkovému konceptu toho, že všechno je to upraveno nějakou jednou legislativou v Evropské unii, tak si třeba představte, že Bulhaři, ty se s tím jako vůbec nemažou, ty mají ty sloupce prostě zelený už jako od začátku. Jo. To znamená, ty reportují, že všechno u nich je v pořádku, přitom tam jako u nich samozřejmě dochází na prostě jako šílení devastaci jejich přírody a krajiny často. Jo, takže i tohleto, potom my jsme za to třeba potom jako bytí, komise říká, vy děláte hrozně málo, jako jak je to možný, že máte prostě tak velký červený, nebo tak dlouhý červený sloupce. A přitom my jako to vlastně hodnotíme jenom, jako jak si myslíme, že by se to mělo. Jo, oni takhle ne, že by to ty Bulhaři nedělali, tak jak, že by se to jako nemělo, ale prostě jenom jako si to ulehčují trošičku. Takže hodnocení a jejich jako porovnatelnost v rámci té unie nejsou úplně 100%. Jo, ale to je vlastně ten celkový koncept. Jo, snaha vlastně dosahovat, zlepšovat ty druhy a ty přírodní stanoviště skrz minimálně, aspoň skvělou péči a nějakou regulaci činností těch evropských významných lokalitách. A obdobně to vlastně ten koncept lze takhle jako vzít a podobně ho aplikovat na ty ptačí oblasti, na ty ptačí druhy. Jo. Není to tam teda jako stav z hlediska ochrany, ale to vás jako zatěžuju pak jako úřednickou terminologií. No, to, co vlastně jako by nám umělo pomáhat k tomu, abychom uměli, řekněme, zlepšovat stav evropsky významných lokalit a ptačích oblastí, tak k tomu potřebujeme právě i nějaké ty restriktivní nástroje. Asi víte, jakým způsobem tyhle ty nástroje fungují, to znamená v ptačích oblastech typicky v nařízeních vlády, ve kterých se ty ptačí oblasti vymezují, tak jsou takzvané činnosti vázané na souhlas, to znamená typicky pro, nebo specificky pro každou ptačí oblast, která je vymezena, tak jsou tam určité rizikové činnosti, které s ohledem na to, co tam za druhy chráníme, v podstatě vyžadují to, aby ten člověk, který takovou činnost zamýšlí,
předem šel na orgán ochrany přírody a orgán ochrany přírody řekl, ne, to se nedá dělat, to nejde, nebo to můžeš udělat za takových a takových podmínek. Takže to je vlastně jako základní koncept toho, jak funguje ochrana ptačí oblasti. To znamená v třeba lesních ptačích oblastech samozřejmě ty činnosti vázané na slova se typicky budou týkat třeba nějakých těžeb v okolí hnízdišť, v takových těch, jako třeba řekněme, našich oblastech bez lesí se to typicky bude týkat třeba nějakých jako kosení, sečení a tak dále, nebo zemědělských aktivit. Ty činnosti jsou specifické pro každou ptačí oblast. U evropsky významných lokalit, já to zkrátím, protože vás tím nechci zatěžovat, je to buď ochrana, která pro tu evropsky významnou lokalitu vyplývá, nebo pro všechny vyplývá ze zákona. To je v situaci, pokud my tu evropsky významnou lokalitu nechráníme prostřednictvím zvláště chráněného území, které jakožto vrstvu jako vymezím nad tím a pak zapomenu na tom, že tam je EVL a řídím se jenom tím, co platí v tom zvláště chráněném území, typicky na území národních parků. Kromě hodnocení vlivů záměru a koncepcí neplatí nic jako pro ty externí subjekty nebo pro kohokoliv vlastně extra z hlediska restrikcí než ochranné podmínky národního parku. To, že tam je evropsky významná lokalita nebo ptačí oblast, to musí zajímat tu správu, když následně plánuje péči. Tak. No a nebo taková jako míň specifická, nebo respektive naopak velmi specifická, ale míň využívaný nástroj nebo institut je smluvní ochrana. To znamená nějaký jako bilaterální nebo i více stranný závazek mezi vlastníkem a orgánem ochrany přírody, potažmo vlastníky a orgánem ochrany přírody. Kromě vojenských újezdů, což vlastně jako je asi třetina naší Natury 2000 v České republice, to vlastně jako jakkoliv to dobře zní, tak to moc nevyužíváme v České republice. Vidím Ústecký kraj tamhle, tak teďka nejnovější lokalita nebo její část v smluvní ochraně, část jasně východní Krušnohoří, je to tak, že? Tak. Skvělá práce. Dlouhá, těžká. Tak. No a abych se nevěnoval jenom těm restriktivním nástrojům, tak samozřejmě my i v Natuře dedikovaně nebo specificky plánujeme péči o předměty ochrany. Ty plány péče o evropsky významné lokality po případě ptačí oblasti jsou-li k dispozici. Se jmenují jako složitě souhrny doporučených opatření. Jsou k dispozici na ústředním seznamu ochrany přírody nebo na portálu veřejné správy. Každá lokalita nebo každá evropsky významná lokalita takový dokument má. Čili to je ten základní dokument, kterým by se měl orgán ochrany přírody a vlastně i ty autorizované osoby, o kterých budu hovořit, řídit v situaci, kdy se zabývají nějakým rozvojem nebo péčí o tu evropsky významnou lokalitu nebo ptačí oblast. U těch ptačích oblastí většinou ministerstvo životního prostředí ty souhrny nespracovává, protože často je ta ptačí oblast prostě jako v relativně 100% překryvu s nějakým velkoplošným zvláště chráněným územím. Podří třeba mě napadlo teďko. Vlastně existuje plán péče a ten plán péče musí nutně zohledňovat i vlastně požadavky ochrany té ptačí oblasti, takže tam jako je zbytečný ten souhrn doporučených opatření, ten plán péče o Naturu 2000 zpracovat. Ono, ne, že by tohleto nebyla situace i u některých evropských významných lokalit, jo? Že nám vlastně odpovídá ta evropský významná lokalita svojí územní rozlohou nebo územním vymezením, odpovídá nějakému zvláště chráněnému území, ale vzhledem k tomu, že vlastně je tady nějaká jako přímá povinnost mít tam jako specifickou plánovací dokumentaci, která vyplývá z toho hrozného evropského práva, tak my to máme vlastně u všech evropských významných lokalit. To jsou jako velmi ve zkratce nějaké nástroje ochrany, ty opřené o legislativu. No a teď k tomu, o co vlastně tady byl nějaký jako větší zájem, a to je naturové hodnocení, čili co to je? To je hodnocení vlivů záměru a koncepcí na evropské významné lokality a ptačí oblasti. Naturové hodnocení. Něco, co asi jste slyšeli patrně i opakovaně, nebo o čem jste slyšeli patrně i opakovaně, jako jeden z těch významných nástrojů ochrany, jako těžko říct, jestli se dá říct tradiční. Jo. Já ho vnímám jako tradiční nástroj, protože to takový ten jako typický procesně jako velmi, nebo procesně složitý docela a takový jako hodně středobod
rotovské natury 2000, ale pořád vlastně jako velmi, si myslím, dobře fungující model usměrnění nějakého rozvoje v rámci naturových lokalit. Já se asi pokusím to trošku zjednodušit a vlastně mluvit hlavně o tom procesu posuzování vlivů záměrů, protože to je asi jako to možná trošku zásadnější, nebo jako nechci tady nějak devalvovat vlastně ten proces hodnocení vlivů koncepcí, jakkoliv jako mi přijde, že svůj význam relativně velký má, tak vždycky je dobrý si jakoby ten dopad toho nástroje ukázat spíš jako trošku v nějakých specifičtějších konturách, což je ten záměr. No. Je to vlastně významný nástroj prevence, protože ještě předtím, kromě toho, jak jsem říkal, je to jako sice restriktivní nástroj, ale zároveň nástroj prevence, který v podstatě ještě předtím, než já kopnu někde do země, jo, nebo někde něco jako vůbec si v podstatě, jako než udělám nějaký fyzický zásah v té přírodě, tak já mám tu možnost, aby mi někdo, kdo je jako expert, v podstatě velmi komplexně vyhodnotil možné vlivy toho záměru na předmět ochrany té evropské významné lokality nebo ptačí oblasti. To znamená, já jakoby ještě předtím, než vůbec třeba jako orgán ochrany přírody, budu rozhodovat o tom záměru, budu se k němu vyjadřovat, nebo v případě třeba stavebních úřadů budu ten záměr v navazujících řízeních povolovat, tak vlastně mám komplexní informaci o tom, co ten záměr způsobí. To znamená, a jestli je z tohoto hlediska akceptovatelný nebo nikoliv. No, u nás velmi specifická věc, asi jako tři členské státy Evropské unie máme na tohle z toho hodnocení specifické autorizované osoby. Myslím, že jsem tady napočítal 3 nebo 4 autorizované osoby dnes mezi námi. Je to vlastně jako model, který si myslím, že je nejlepší možný, jaký jako je, protože kromě toho, že poskytuje možnost, a já o tom budu hovořit, nějak s těmi autorizovanými osobami, fyzickými osobami, lidmi, rozumně komunikovat a mít vlastně jakoby všechny tak nějak jako v jedné komunitě, tak v podstatě to zajišťuje i největší možnou odbornou úroveň toho hodnocení. To znamená, ve výsledku příroda v evropsky významných lokalitách a ptačích oblastech je díky této odbornosti lépe chráněna, protože takhle ty odborníci dokážou v zásadě mnohem lépe posoudit možné vlivy těch záměrů nebo koncepcí na ten předmět ochrany, než kdyby to dělala nějaká projekční firma, což třeba jako není výjimka, jo, v členských státech Evropské unie i jiných, že prostě tě jako naturové hodnocení udělá leckdo a je pak na té státní správě, aby jako kontrolovala, jestli je v pořádku. Momentálně máme 45 fyzických autorizovaných osob, to je důležitý, fyzických. To znamená, my autorizaci udělujeme fyzické osobě, čili konkrétnímu člověku, neudělujeme to nějaké firmě, který se jakoby točí konkrétní, nebo točí se tam různí lidi a ta firma jako vždycky na to dá svůj štempel a to, že ta firma kdysi dávno prokázala svoji odbornost, tak to znamená, že jí má navždycky. To tak není. To je taky docela důležitý. Čili jako adresátem té autorizace je fyzická osoba. My ji udělujeme na 5 let, máme autorizované osoby, které myslím, že už po čtvrté prodlužují. Pokud si o to požádají, tak jim po jejich přezkoušení prodloužíme. No a to, co je vlastně důležitý, já vás nebudu zatěžovat těmi procesními aspekty správy autorizací, co zase taková zábava není, ale to, co je vlastně jako důležitý, je, že my se snažíme s autorizovanými osobami udržovat nějaký jako dlouhodobější na jako korektní vztah z hlediska metodického vedení, komunikace třeba i konkrétních hodnocení, nebo i vlastně nějakých jako větších vzájemných dýchánků. Tohle to je poslední setkání autorizovaných osob v Medlově. Uh,
trochu to vystihuje možná jako tu ten charakter těch setkání. Jo. Tady to je jako určitě jako workshop vlastně na nějaký téma. Snažíme se s nima jako v podstatě komunikovat tak, aby se nám slaďovali názory na to, jak nahlížet na konkrétní třeba případy a vlastně jakoby i s nima komunikovat nějakou jako dlouhodobou metodickou strategii přístupu k těm osobám. No, to, co vlastně, že jsem říkal, máme 45 autorizovaných osob, to znamená, to je 45 různých názorů na to, jaké vlivy může mít konkrétní záměr nebo koncepce. A co je tou naší snahou, co je snahou toho metodického vedení, je, aby ten názor byl v zásadě jako jeden, nebo aby jich bylo co nejméně a byly co nejméně heterogenní ty názory. To znamená, aby vlastně, když dostane každá jedna autorizovaná osoba z těch 45 nějaké hodnocení, aby ho vlastně udělala jako stejně jako těch ostatních 44, jo, což je nemožný, ale jako je možný se tomu snažit přiblížit. No, my minimálně to vnímáme jako důležitý. Samozřejmě jako určitý deficit toho procesu je, že je samozřejmě možné jako bez zbytku splnit požadavky právních předpisů z hlediska náležitostí hodnocení a no hlavně náležitostí hodnocení a požadavku vlastně jako i nějakých obecných, jako, které se týkají správné formulace závěrů, jo, z hlediska jako intenzity vlivu a tak dále, ale pořád jakoby to hodnocení může být vlastně chybné. Jo, takže proto je tam zásadní i ta participace v tom procesu těch orgánů veřejné správy, který vlastně tam mají, nebo v tom procesu EIA a SEA mají nějaké postavení dotčených orgánů a vlastně mohou k tomu hodnocení zpracovanému autorizovanou osobou poskytovat zpětnou vazbu, vyjádření a vlastně ten úřad, který vede ten proces, nějak navádět a říct mu o tom, jak z hlediska teda znalosti toho konkrétního místa, kde se ten záměr realizuje, dát tam nějakou zpětnou vazbu. Takže je to model, nebo autorizované osoby provádějící naturové hodnocení je model, který je určitě jako doporučitelný a přenositelný jednoznačně, ale neznamená to, že nemá své jako méně kontrolovatelné a stínější stránky. To, co je taky na tomhle tom modelu vlastně zajímavý, je, že ten nástroj je jako velmi často tlačený mimo své původní cíle, čili každý má pocit, že naturovým hodnocením se vyřeší úplně všechno. Jo, on to jako ale není nástroj na to něco jako zablokovat, není to nástroj na to prostě proti něčemu bojovat. Jo, bohužel se to tak jako v případě třeba některých konkrétních záměrů jako zvrtlo. Tak to je, ale pořád by to mělo být především jako preventivní nástroj, který jako jasně v určité situaci řekne, jakoby tenhle ten typ rozvoje v té lokalitě je v zásadě jako neakceptovatelný, ale jako, což je důležitá role jednoznačně, ale jako důležitý vnímám taky vlastně usměrnění nebo stanovení podmínek konkrétního realizace konkrétního záměru. Znamená jako usměrnění toho rozvoje. Ne všechno jako hlediska ochrany přírody není, jako nemůžeme říct, že jako nejde. Jo, spíš jako je potřeba, pokud je to akceptovatelný rozvoj, protože někde není, a pokud je, tak je potřeba nalézt jako způsob, nebo respektive tam ten proces významně přispívá k tomu, aby ten rozvoj byl jakoby co nejšetrnější. To je jako důležitá role. Proto, jak říkám, jako, ačkoliv to naturové hodnocení musí fungovat komplementárně se všema ostatníma nástrojima ochrany přírody, tak stejně pořád jako je velmi jako nezastupitelné, jako to já tak vnímám jako tradiční nástroj. K tomu prostředí, nebo respektive, jak jsem tam promítal ten obrázek z toho setkání, pro mě třeba je důležitý, aby ty informace mezi těmi autorizovanými osobami a námi, ale potažmo jako i orgány ochrany přírody a tak dále, jako proudily oběma směrama. To znamená, aby jsme my věděli jako ty specifické okolnosti provádění toho hodnocení a myslím si, že jako lidi na orgánech ochrany přírody by měli. A stejně tak jako autorizované osoby a my to po nich chceme, musí znát legislativní prostředí a nějaký jako metodický rámec. A k tomu se snažíme teda nějak směřovat. A samozřejmě jako dobrý je, vlastně ne dobrý, jako ideální je,
chtěl o tom budu taky hovořit, když vlastně ta autorizovaná osoba s tím orgánem ochrany přírody jako spolupracuje. To byste si mysleli, že je to vlastně jako úplně běžná věc, že prostě když autorizovaná osoba někde hodnotí nějaký záměr, tak jako přijde za tím orgánem ochrany přírody a řekne mu, máš tady nějaký inventarizační průzkumy, jsou tady prostě nějaký jako nálezy, co tady znáš, když si tamhle prostě dělal průzkum pro plán péče, co je tady prostě zajímavého, kde jsou ty důležitý výskyty tohohle toho druhu, jak je tam jako vývoj nějaký jako biologický hodnoty určitého přírodního stanoviště a tak dále. Jako to byste si řekli, že to je úplně jako jasný, ale spoustu těch autorizovaných osob to prostě jako nedělá. Co to jako neudělá? Prostě si jako sednou ke stolu a to hodnocení napíšou u stolu. Já jako ten model nekritizuju, aby to neznělo špatně, jo? Ale jako vlastně zní to jako 45 autorizovaných osob, které máme tak jako hezky, jako si s nima povídáme, ale vlastně jako je to 45 individualit v podstatě. Jo? A některý prostě sednou ke stolu, napíšou to ve stolu, peníze dostanou, odevzdají to hotovo a někdo si tu práci s tím dá a opravdu jako to zkonzultuje, napíše to podle jako řekněme co nejaktuálnějších informací. No. A s tím souvisí vlastně to, s tím data miningem nebo tou snahou jako získat si pro to hodnocení co nejvíc podkladových dat. Je vlastně, že po těch nějakých co 18-19 letech, co tady Naturu 2000 máme, je vlastně nejtěžším aspektem toho naturového hodnocení ten vývoj. To znamená, je to jako kumulativní vlivy jsou vlastně jako klíč nebo správný hodnocení kumulací vlivů jsou jako klíč ke správnému naturovému hodnocení. To, co se vlastně s tím předmětem ochrany, s tím stanovištěm nebo s tím druhem děje od doby vyhlášení nebo vymezení v případě ptačí oblasti, tak a zohlednění této dynamiky v souvislosti s konkrétním nějakým záměrem, rozvojem někde v nějaké části, typicky tohle je problém ve velkých lokalitách, Šumava, Krkonoše, že jo? Ale i řada dalších, jo? Tak prostě tam to, co se děje jako v tom čase, ten vývoj buď pozitivní nebo negativní toho předmětu ochrany a tohle to postihnout vlastně v rámci jednoho hodnocení, kdy vlastně ta autorizovaná osoba zpracovává to hodnocení pro investora a ta autorizovaná osoba by měla tomu investorovi říct, hlejte se, tohle to sice jako tady máte rozvojná, nevím, jako na pár metrech čtverečních, jo, jako není to problém, ale protože ten předmět ochrany je tady jako ve špatném stavu a dlouhodobě jde prostě do kytek, tak je to neakceptovatelné. Tak ani jako metr čtvereční tady jako nemůžete zabrat nějakou co kadiboudou. Jo, takže a to je těžký. Tohle to jako jednak to jako vyhodnotit a druhá to interpretovat. Že pokud tohle to se jmenuje trendy ochrany přírody, tak jako tím nejzásadnějším trendem v naturovém hodnocení je jako snaha kvalitně postihnout dlouhodobý vývoj v těch lokalitách a to, jak vlastně nám to, jak k tomu třeba ten záměr přispěje nebo nepřispěje. Tak. Co je vlastně jako důležité jako datové zdroje pro naturové posouzení, čeho říká jsem, není dobrý, ani není to vlastně jako účelný a ničemu to moc jako neprospěje, když si ta autorizovaná osoba veme to zadání od toho investora, otevře si mapomat nebo Google mapy nebo něco a vlastně sedne si za stůl a jako za dva dny to napíše. Jo. Není to možné takhle dneska už dělat. Máme vlastně od doby, kdy ty lokality byly vyhlášeny, uběhlo třeba 15 i víc let, existují datové zdroje, které ten vývoj té lokality popisují. Popisují nějaké tlaky třeba, které působí na ten předmět ochrany, specifické podmínky té lokality. Máme mapování biotopů, které umí postihnout, nebo kde vlastně v nějakých 6, potažmo 12 letých cyklech je aktualizována vrstva, která popisuje charakteristiky těch přírodních stanovišť, z hlediska jejich fytocenologie, biologické nebo ekologických v podstatě charakteristik. No, to znamená, je tam nějaký datový vstup toho, do toho hodnocení, jak se vlastně ta příroda v té lokalitě vyvíjí. Existují databáze, které v podstatě sledují informační systém EASA, který sleduje, co tam v těch lokalitách proběhlo za rozvoj. Máme standardní datové formuláře lokalit soustavy Natura 2000, které
pravidelných relativně intervalech jsou nebo obsahují nebo jsou do nich nasypávány údaje, které se taky týkají vlastně stavu třeba populací těch předmětů ochrany nebo toho přírodního stanoviště. To znamená, je spoustu dat, které do toho hodnocení vstupují, jsou to mimo jiné třeba i samozřejmě konzultace s nějakými regionálními odborníky nebo odborníky na ten předmět ochrany, inventarizační průzkum, už jsem to zmiňoval, je spoustu dat, které jako do toho hodnocení musí vstoupit. Těžká je ta interpretace potom, že? Ale proto vlastně nemáme nějaký počítačový algoritmus, který nám potom vyflusne, pardon, který nám vlastně potom jakoby vyplivne ten výsledek, ale máme tu autorizovanou osobu, že? Máme těch 45 autorizovaných osob, který mají každý jako svůj mozek a musí tyhle ty věci prostě dát dohromady, takhle z toho prostě uplácat tu kuličku a dát ten správný závěr. Neříkám, že je to jednoduchý. Jo, jako správně interpretovat ty datové zdroje, které nejsou vždycky jako 100% aktuální, nejsou prostě jako úplně jednoduchý na to, si je dá dohromady, ale musí to udělat, je to jejich práce. Takže to, že vlastně ten člověk alespoň jako ty možný datové zdroje jako projde a v podstatě mu do toho hodnocení vstoupí, považuji za minimum. Jo, jako jak s tím potom člověk jako pracuje, to je samozřejmě jako druhá věc, ale minimálně to, že tyhle ty všechny datové zdroje ten člověk nějakým způsobem vezme a přežvíká je, tak to je, to považuji za minimum. No, samozřejmě potřeba se na tu lokalitu jít podívat, jo? Jako nemusím tam nutně, jo? To záleží, jak rozsáhlý ten záměr je z hlediska vlivů, nebo jejich trvalosti, nebo vratnosti a tak dále, nebo jak komplikovaný v podstatě jsou přírodní podmínky na té lokalitě. Ale minimálně tam musím jako více podívat, že jo. A nestačí mi vlastně se podívat na ty datové zdroje veřejně dostupný, tak jako to od toho stolu napsat, ale musím se prostě podívat, co tam se v té lokalitě, nebo jak ta lokalita vypadá. Ne vždycky jako musím tam dělat nějaký systémový jako monitoring, jo. Jako to záleží na tom, o jaký záměr se jedná. Některé záměry vyžadují v podstatě několiko sezónní monitoring, několika sezónní monitoring předmětu ochrany, někdy v podstatě stačí se na tu lokalitu jít podívat, jo? Ale minimálně by to mělo proběhnout. Zase, mám to zní jako banalita, že jo? Ale není to, jako, jo? Jako často se to prostě jako neodehrává. Čili má-li být nějaký trend, tak trendem je choďte do přírody, jo? Autorizované osoby. No, to, že prostě jako to neudělám sám, tak to je jasný, jako jo? Minimálně prostě úplně úvodní fáze jakýhokoliv hodnocení by měla být zaklepat na dveře u orgánu ochrany přírody a zeptat se, co k tomu máte. Co mi k tomu dáte za inventarizační průzkumy, data, co máte k dispozici. Jo, takže to, že to hodnocení autorizované osoby nedělají sami, to mi přijde jako nejzásadnější aspekt toho, aby ten výsledek přispěl k tomu cíli, to znamená efektivně usměrnit ten rozvoj, anebo v krajním případě mu třeba i zabránit, ačkoliv to není jako cíl toho hodnocení. No, to, o čem jsem hovořil, jako právě snaha postihnout to, co se děje v té lokalitě už nějakou jako dobu od té doby, co byla vyhlášena, tak to je těžký, protože často ty veřejně dostupné zdroje popisují právě tu dobu nebo ten stav v době vyhlášení. Ať už údaje na portálu Natura 2000, nebo často i vlastně ten souhrn doporučených opatření, jo, ta plánovací dokumentace. Velmi často v podstatě jsou tam údaje relativně zastaralé a je potřeba jako hledat ty další, které jsou novější, je potřeba se jít podívat na tu lokalitu, když hodnotím, že jo, tak musím se podívat na tu lokalitu. Musím se právě podívat i na to třeba, jak mi formuluje ta plánovací dokumentace cíle ochrany. To znamená, interpretovat si ta data, veřejně dostupná a nějaká, co jsem získal, zdali se v té lokalitě jako daří dosáhnout toho cíle. On je formulován taky v té plánovací dokumentaci, v různé úrovni obecnosti, ale vlastně srovnání toho, jak ta lokalita vypadá versus toho, jak by měla vypadat, to mi dává určitý kontext toho, jaký rozvoj já tam jako můžu připustit. A to taky není úplně úvaha, kterou by měl být schopný v podstatě jako nějaký automatický algoritmus. To musí udělat člověk. Čili trendem je podívat se na cíl ochrany a podívat se, jestli na základě interpretace dostupných datových zdrojů takového toho cíle ochrany je dosahováno.
Banálně to může být v podstatě třeba udržení stavu z doby vyhlášení. Jo. Tak já jsem hovořil o těch kumulacích vlivů, tak ještě to krátce rozvedu. Ono jich totiž může jako ten charakter těch kumulací může být vlastně asi tří nebo trojího druhu. Nejčastěji to jsou ty, které se prostě dějí přírodním vývojem. To znamená nějaká relativně přirozená degradace toho stanoviště, jo, sukcese na nějakém bezlesí, ruderalizace, invazní druhy, že jo, jakoby ztráta ekologické hodnoty toho přírodního stanoviště typicky, jo, nebo v podstatě degradace toho biotopu, toho druhu, nějakým buď samovolným, relativně přirozeným vývojem, anebo samozřejmě vývojem, kterému napomáhá člověk svým působením v krajině, eutrofizace, typicky v případě jako stojatých vod. Pak to jsou ty změny v důsledku využití území, to znamená, už tam nějaký rozvoj proběhl, už tam někdo něco buď nehodnotil nebo hodnotil, ale už se tam v podstatě nějaká zástavba třeba realizovala. Zástavba nebo degradace v okolí té zástavby, to znamená, nějaký rozvoj tam proběhl. A to všechno jako jde dohromady s tím přírodním procesem a teď se to jako děje různě na různých částech té EVL nebo těch lokalit. A dělá to takový jako třaskavý koktejl toho, co se vlastně jako dá postihnout a nedá se postihnout a nedá vyhodnotit v souvislosti s tím, co zrovna hodnotím. A pak jsou to ty, jako bohužel, ne tak častý, jak bychom chtěli, to jsou ty pozitivní změny. To znamená, samozřejmě se taky jako realizuje péče v těch lokalitách, takže to jsou ty, které jako pomáhají tomu předmětu ochrany. To znamená, to je ten management, to je nějaká ta péče. Takže tyhle ty tři faktory v těch lokalitách jako nějak fungují vedle sebe a v těch velkých je to jako ohromně těžce postižitelné a to všechno ta autorizovaná osoba musí dát nebo musí nějak interpretovat ke každému možně dotčenému předmětu ochrany ve vztahu k těm cílům. Takže takhle jako vlastně to autory, nebo to naturové hodnocení takhle vlastně jako je složitý. Jo, není to vlastně o tom jako podívat se, že tady mi prostě stavějí někde nějakou jednu stavbu v nějakém přírodním stanovišti, tak dobře, tak to je taková malá plocha, tak řeknu, že to je OK. Často v minulosti byla, jako se na to nahlíželo, že když to je míň jak relativní 1%, nebo jaký jiný může být procento než relativní, že? Že to je míň jak 1% nějakého jako nevratného nebo trvalého záboru, přírodního stanoviště biotopu druhu z celé EVL nebo ptačí oblasti, tak je to jako v pořádku. Nevím, do jaký míry je biologicky to 1% vlastně odůvodnitelný, ale tak se to jako napsalo, se to dokonce do metodiky ministerský. Jo, ale přijde mi, že tam, kde se vždycky v tom naturovém hodnocení jako hodně počítá, jsou naturový hodnocení, kde se jako hodně počítá, tak čím více počítat, tím jako většinou je jako ten problém větší. Jo? Takový to snaha odůvodnit si, proč to vlastně jako v těch číslech bude vypadat ještě jako dobře vůči tomu, co v té lokalitě zůstane. Jo? Takže dneska já to jako vnímám v podstatě jako překonaný koncept, tohle je to 1%, které jako se tak často se tím jako někdo zaklíná. Ta významnost vlivu je vlastně jako spíš vektorem té kvality. Nebo je vektorem, nebo je dána hlavně tím, jak kvalitní výskyt nebo nějakou část třeba přírodního stanoviště já ovlivňuji. Někde to může být více jak 1%, ale mnohem častěji to bude prostě mnohem, mnohem míň. To znamená, když ten záměr mi ovlivňuje habitat nebo přírodní stanoviště s nějakými mimořádnými charakteristikami druhového složení, důležitá místa výskytu toho druhu v rámci té evropské významné lokality nebo ptačí oblasti, tak to prostě může být jako mnohem méně než 1% rozlohy stanoviště, 1% velikosti populace a vždycky to bude významný vliv. No, důležitější je jako to hledisko, ta je funkce. No a když se mi těch méně jak 1% jako kumuluje dlouho, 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 třeba těch 15, 17, 18 let, tak mi tam prostě, když mi tam někdo realizuje každý jeden rok jeden záměr, tak mám 17% rozlohy přírodního stanoviště nebo 17% zjednodušeně velikosti populace pryč, no a jak potom dosahují cíle ochrany, že jo, těžko. Je snaha jakoby tohleto dobře postihnout, jakkoliv je extrémně obtížná, by měla být vlastně jako ježištěm naturového hodnocení.
No a tady vlastně ještě krátce k tomu, co jsem říkal předtím, že jako mi přijde důležitý, nejenom jako to zhodnotit a říct, že to teda jako je blbý, ale se to zrealizuje, ale že vlastně jako je to příležitost nebo naturové hodnocení, obecně ten proces, který je nějakým způsobem svázaný s tím procesem EASA, vlastně mi umožňuje ten záměr z hlediska fáze realizace, fáze provozu, fáze likvidace, to je jako teorie spíš, usměrnit. Jistě, že ten záměr nebo jeho parametry jsou dány tím, co narýsoval ten investor. Bez pochyby. Ale zejména ve vztahu k fázi realizace a nějakým jako specifickým aspektům provozu, ta autorizovaná osoba stále může navrhnout opatření, která potom následně se promítnou do povolovacích rozhodnutí toho záměru. A tím ho jako významně ovlivnit, tím významně zmírnit možnost nějakých významnějších vlivů. Takže proto je to možná ta nejzásadnější část hodnocení. Opustíme-li premisu, že naturové hodnocení je nástrojem, jehož cílem je něco zablokovat. To je jakési desatero toho, jak by mělo naturové hodnocení podle aktuálního trendu, tak jak si ho představuje minimálně ministerstvo životního prostředí, vypadat. Nebudu vás asi tím, že vy určitě přednášku dostanete, že jo, potom, Andrej, je to tak. Tak vám tam, takhle to tam jako odložím, vy se na to můžete potom podívat. V zásadě to neříká jako nic moc novýho proti tomu, co jsem zmiňoval. A budu se ještě chvilku věnovat, protože nějak zase přetahuju, klasicky. Tomu, co je taky jako určitým aktuálním rozměrem evropské ochrany biodiverzity, a to je ta obnova přírody, nebo připravované nařízení a iniciativa vlastně orgánů Evropské unie více se věnovat ochraně biodiverzity. Trošku jako zase jinak. Jo, vlastně tím naturovým hodnocením, abych to tak jako přemostil. Si pomáháme, je to jako dílčí nástroj, jeden nástroj v rámci jednoho nástroje a to jsou chráněná území. Čili jako je to vlastně velmi úzký výtek toho, čemu se jako můžeme věnovat. A tímto jako zase, tímto nijak neznevažuji. Jo, je to jako velmi důležitý tradiční nástroj. Na druhou stranu je to ten restriktivní typ nástroje, který vlastně jako, o kterém víme, že na něm jako nastavit dlouhodobě jako není možné, nebo že ochrana přírody nemůže stavět na restriktivních nástrojích. A zároveň jakoby mi připadá, nebo myslím, že jako zdaleka nejsem sám, nebo je zjevné, řekněme, že ta územní ochrana, to znamená nějaké jako systematické úsilí na více či méně jako homogenním nebo logicky vymezeném chráněném území, jako nestačí k tomu, aby v podstatě jsme v Evropě, když to řeknu úplně jako ideologisticky, jako zachránili ten nepříjemný stav nebo zvrátili ten nepříznivý stav nebo úbytek biodiverzity. Jo, jestliže jsem říkal, že 14% našeho území je Natura 2000, tak na 14%, i kdybychom se tam nakrásně jako chovali skvěle a neměli jsme na Natuře 2000 žádné problémy a biodiverzita v ní jenom jako zkvétala, tak stejně je to jako málo. Stejně prostě víme, že musíme jít mimo chráněná území k tomu, abychom reálně se snažili nějak vlastně jako zvrátit ten nepříznivý trend úbytku biodiverzity. A v tomhletom vlastně čím dál tím více to paradigma minimálně na té evropské úrovni jako mění od toho výrazu protection, to znamená taková ta striktní ochrana, to je jakoby to inklinuje spíš těm restriktivním mechanismům, často conservation, což už je taková jako, takový jako komplexnější pojem, že, který k sobě zahrnuje jak to směrňování těch aktivit, tak zároveň to aktivní konání, čili taková ta jako ochranářská ochrana. A pak to je to restoration, že, což je vlastně jako obnova té přírody, to znamená nějaká jako snaha na pomoci nebo asistovat těm ekosystémům v jejich nějaké plus minus přirozené obnově. A to je to vlastně jakoby ten posun, který jako reflektuje i trošku ta úroveň té Evropské unie, kdy Evropská komise v roce 2020 vydala tu strategii ochrany biologické rozmanitosti, o které jsem hovořil, ve které, což je teda jako docela důležitý pilíř souboru iniciativ
pod názvem Green Deal, který když už neznáte jako věcně, což ani já ne, tak určitě jako z médií, kdy si spoustu jako našich politiků ho bere do úst. A ta strategie obsahuje jako řadu dílčích cílů. Tady jsou nějaký jako vyčtený příkladmo. Kromě třeba jako docela ambiciózních cílů v oblasti územní ochrany, to znamená nějakého závazku nebo měkkého závazku, jsme v úrovni strategie, chránit v Evropské unii 30% suchozemských a 30% mořských ekosystémů, z toho 10% v nějakém přísném režimu. Tak docela důležitou součástí té strategie byl závazek Evropské komise stanovit závazné cíle v oblasti obnovy ekosystémů. Ale ten závazek v roce 2022, v loňském roce, Evropská komise splnila a publikovala návrh nařízení o obnově přírody. Ten současné době je teda předmětem toho legislativního procesu, o kterém jsem jako velmi krátce na začátku hovořil. My jsme měli vlastně v rámci předsednictví rady možnost se vlastně účastnit začátku toho projednávání v radě a teďka momentálně v tom pokračují Švédi. S tím, že pokud se dostanu k tomu, co ten návrh vlastně jako obsahuje, velmi obecně, tak v nějaké míře se zaměřuje na ta přírodní stanoviště a ty druhy, o kterých jsem hovořil ve vztahu k přílohám směrnic o stanovištích a o ptácích a navrhuje nějaké jako konkrétní kroky, respektive obnovu těch přírodních stanovišť a biotopů těch druhů. Pak se věnuje jakoby ještě relativně jako šířej definovaným skupinám ekosystémů, a to urbáním ekosystémům, respektive urbání zeleni. Věnuje se obnově konektivity řek a obnově funkcí jejich niv, obnově populací opylovačů, zemědělských ekosystémů, včetně rašelinišť na zemědělské půdě a lesním ekosystémů. Tohle všechno samozřejmě, nebo ty šířeji definované skupiny ekosystémů, ještě mimo tu přírodu těch 17%, o které jsem hovořil na začátku. To znamená, některé aktivity podle toho nařízení by měly mít těžiště v tom, co už dneska Evropu zajímá. Ale to, co je mnohem důležitější, že to nařízení vlastně jako směsuje do nebo k povinnosti aktivního konání směrem jako k celé krajině, i mimo těch 17% přírody. To znamená, když se týká lesů, a já budu hovořit velmi krátce už jenom o tom, co v těch lesích chce to nařízení dosáhnout, nebo podle toho, jak je navržené, tak se týká vlastně jakoby celé krajiny České republiky, kde jsou lesy. Pokud se týká zemědělských ekosystémů, tak se má týkat všech zemědělských ekosystémů v České republice. To znamená, jdeme jako významně za chráněná území, významně za to, čemu říkáme příroda, jdeme vlastně jako do krajiny, jako celku. Velmi krátce. Nařízení má tři takové jako evropské cíle. Jedním z nich je opatření ne, jakoby zajistit rámec pro přispět k a nebo jo nebo opatření směřující, jo, ale zavést, provést opatření na obnovu ekosystému na 20% suchozemských a mořských ekosystémů v roce 2030 a v roce 2050 na všech ekosystémech vyžadujících obnovu. Tak jako hezky málo ambiciózní, jo. Pak je to teda 25 tisíc kilometrů volně tekoucích řek a 10% takzvaně high diversity landscape features, to znamená nějakých jakoby prvků s vyšší rozmanitostí v rámci zemědělské krajiny. To jsou jako tři EU level cíle, s tím, že potom v nějakých časových horizontech a proporcích 2030, 2040, 2050 směřuje k určitým procentům 30, 60, 90 obnovy přírodních stanovišť a biotopů druhů v zájmu směrnice o ptácích a o stanovištích. Čili to je to, co jakoby tu Evropu zajímá už dneska. Jenže my tímhle s tím jdeme i mimo tu naturu. Respektive to nařízení chce tímhle s tím mít i mimo tu naturu 2000. To znamená,
V případě těch přírodních stanovišť na těch 17%. A navíc k tomu ještě říká, stanovte si takzvaný příznivý referenční areál toho stanoviště a tam, kde dneska to stanoviště není a má potenciál, z hlediska historického výskytu, tam ho obnovte. To je taková ta teorie, že jo, no samozřejmě jako pak to bude významně obtížnější to jako převést do těch praktických kroků, jo, ale jako to zvýšení té ambice směrem k tomu, co ta Evropa dneska jako by chtěla, nebo aspoň jako by chtěla nějakým způsobem upravit, tak aby to úsilí bylo zase, jako v případě těch směrnic o stanovištích o ptácích nějakým způsobem koordinované, tak jde jako významně za ta chráněná území. Vesměs ty ostatní články, které se týkají teda buď jako těch urbánních ekosystémů, nebo těch lesních ekosystémů, zemědělských ekosystémů a tak dále, obsahují nějaké indikátory, které budou mít ty členské státy povinnost v nějakém horizontu sledovat, vyhodnocovat, to se to nejdůležitější, tak hlavně zlepšovat. Vlastně dalo by se to nařízení rozdělit na takové jako dva zásadní aspekty nebo na dvě zásadní části. Jedno to, které se týká toho, čemu se dneska věnuje Natura 2000, akorát, že se tomu bude věnovat i mimo Natura 2000. A pak jsou to ty šířeji definované skupiny ekosystémů, kde vesměs se stanovují nějaké cíle, které se týkají zlepšování nějakých indikátorů. U zemědělských ekosystémů je to indikátor běžných druhů polních ptáků, motýlů žijících v travních porostech, zásoba organického uhlíku v minerální složce orné půdy. A pak jsou to ty high diversity landscape features, to znamená podíl zemědělské půdy s krajinnými prvky s vysokou rozmanitostí. A u lesních ekosystémů jsou to indikátory stojícího mrtvého dřeva, ležícího mrtvého dřeva, podílu lesů s nerovnoměrnou věkovou strukturou, propojení, respektive konektivita lesů, index běžných druhů lesních ptáků a zásoba organického uhlíku. To jsou indikátory, které by členské státy, a dneska existuje nějaký monitorovací rámec zavedený k jejich sledování, které Evropská komise vybrala k tomu, že mají nějaký vztah k biodiverzitě těch konkrétních ekosystémů a jejich zlepšování má té biodiverzitě dlouhodobě prospívat. Mnoho z těch jako specifických aspektů na národní úrovni si členské státy nebo specifických aspektů, které odpovídají vnitrostátním podmínkám, si ty členské státy stanoví na vnitrostátní úrovni, v takzvaném národním plánu obnovy přírody. Který samozřejmě budeme reportovat Evropské komisi. To znamená, to je taková jako mapa cesty, nebo je to taková jako bible, vnitrostátní bible provádění toho nařízení. Tak. No na konci. Samozřejmě jako, stejně jako úplně každý nový právní předpis, i tady bude naprosto nezbytný si po nějaké úvodní diskuzi, která už teď běží mezi v zásadě jednak rezorty, ale jako nějakými nevládními organizacemi nebo odborníky. Vlastně jako nadefinovat ty procesy, které my dneska můžeme využít k tomu, nebo těch stávajících procesů, které my můžeme využít k tomu naplňování toho nařízení a zároveň nějaké definici těch procesů nových, které dneska jakoby nemáme a bude potřeba je zajistit. A zároveň tam stanovit určitou gesci a lidi, kteří za to budou odpovědní a tak dále, což se neobejde samozřejmě bez významného navýšení a adaptace finančních prostředků. Kdo vám dneska dá novýho úředníka, že jako nikdo? Kdo vám jen tak dá peníze na biodiverzitu, kromě Evropské unie? Nikdo. A to se bude jednat o závazné a náročné ambiciozní cíle. Zcela jistě to bude vyžadovat určitou adaptaci právního řádu, ačkoliv se jedná o přímoplatné nařízení, tak jako to nemůže viset jako ve vzduchu na tom obláčku EU a jako propadat to až na adresáty jakožto konkrétní osoby, což nařízení je.
takže bude jistě zcela třeba, zcela jistě bude třeba kromě nastavení nějakých nových postupů a procesů i definovat nějaké gesce, odpovědnosti a tak dále. Patrně i Karel Chobot na odboru monitoringu biodiverzity Agentury ochrany přírody a krajiny bude muset lehce změnit své zavedené monitorovací postupy. A samozřejmě my si budeme muset vyvinout nebo adaptovat legislativní nástroje k zajištění tedy provádění konkrétních požadavků toho nařízení. No ale abych jako nebyl úplně jako jenom, nebo tak, aby to nevyznělo jako, jenom jako povzdech, jo? Protože momentálně třeba jako to zajišťování vlastně přípravy na tu agendu je relativně obtížný. Tak co bude důležitý, bude minimálně v první fázi nadefinovat velmi dobře jakoby způsob projednávání a přijímání toho národního plánu, což by měl být právě ten klíčový nástroj, který zohlední specifika na národní úrovni, ale zároveň řekne, jakým způsobem se bude dosahovat těch stanovených cílů. A vlastně jako stanovení nějakého jako ambiciózního a silného národního plánu, třeba i v kontextu jako jiných dokumentů typu politika územního rozvoje a další strategických dokumentů bude jako velmi zásadní. To asi vše. Já jsem původně myslel, že ta přednáška má mít hodinu a půl, tak jsem si připravil na hodinu a půl a pak jsem zjistil, že půl hodiny bude diskuze. Takže se omlouvám za přetažení a děkuju za pozornost. A samozřejmě dotazy to na vás. Určitě bude spousta dotazů, takže jsem s nimi. Špiklová, dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, zda jsou notroví hodnotitelé vám nějakým způsobem směrováni, k jaké projektové dokumentaci vlastně ta hodnocení mají dělat, protože často se nám dostávají notrová hodnocení záměrů, která vůbec nejsou specifikována s tím, že v notrovém hodnocení je zhodnoceno, že vlastně žádný nebude, ale veškeré ty podklady vlastně k tomu nejsou dodávány. Děkuju. No, to my jako velmi těžko můžeme té naturové osobě vlastně jako říct, co je minimální vstup pro to hodnocení z hlediska podkladů nebo úrovně projektové dokumentace. A já to postavím jako jinak. Jo. Autorizovaná osoba má povinnost vlastně jako vyhovět požadavkům právních předpisů a v zásadě i jako metodickým požadavkům v rámci každého hodnocení. To znamená, nemá-li dostatečné podklady pro provedení hodnocení, nelze podle mě jako vyhovět právním předpisům a metodickým nárokům. To znamená, je odpovědností autorizované osoby udělat naturové hodnocení nad nekvalitními podklady, ale ta autorizovaná osoba nese potom rizika, která z toho jako vyplývají. To znamená, my těžko můžeme říct, každé naturové hodnocení musí být minimálně nad dokumentací pro územní řízení. To jako by bylo ideální, ale podle mě jako často jako je možný podle mě hodnocení provést i na takovou relativně obecnější dokumentaci u jednodušších záměrů, ale jako my nemůžeme říct, tohle to je to minimum. To vlastně v žádném právním předpise není. Ale autorizovaná osoba sama je odpovědná za závěry svého hodnocení v situaci, kdy řekne, vlivy tam nejsou a po rozpracování toho totožního záměru se potom ukáže, že ty vlivy tam jsou. Takový hodnocení je potom nepoužitelné. Co, prosím? Jo, jako ano. Ano. Jo, ale vlastně my těžko můžeme říct vzhledem na tu varietu těch záměrů, který vlastně jako osoby hodnotí, aby vždycky tam musela být minimálně dokumentace pro územní řízení. Protože často třeba záměr bude i to, co jako územnímu řízení jako vůbec nepodléhá. Teda ještě zeptat, jak byste nám doporučil, co dělat, protože třeba my nevyloučíme vliv na naturu právě z důvodu konkrétně třeba nějakého stavebního záměru zemí soustavy natura s tím, že je nedostatečná projektová dokumentace, která nám znemožňuje posoudit ten rozsah toho vlivu a úplně stejné dokumentaci. Potom dostaneme zpracovaný hodnocení autorizovanou osobou, která prostě to zhodnotí a ve svým podstatě opravdu odkáže na to, že ty specifika budou až následně posuzovaný.
Jo, no ono ty specifika se potom nedají už jako posuzovat nikde jinde. Tam jako není žádný jako další proces. Já vím, že to víte. Jako naturový hodnocení by ve svých závěrech mělo být naprosto přesvědčivý a konečný. Jo, a nemělo by se odvolávat na jakýkoliv další proces. Potom bych vám doporučil se velmi aktivně zúčastnit zjišťovacího řízení jakožto dotčený orgán, jakožto orgán ochrany přírody a požadovat postup podle paragrafu 7 odstavec 7 zákona o posuzování vlivu na životní prostředí, to znamená pokračování procesu a předložení naturového hodnocení i jako součást dokumentace. To je jediná efektivní obrana. To děláte dobře. Dobrý den, Tereza Čámlíková. Já si myslím, že minimálně polovina z nás má velké zkušenosti s velmi špatnými hodnoceními. Tady jsem. Já vás hledám celou dobu. S velmi špatnými hodnoceními od těch autorizovaných osob. A já si pořád myslím, že to, že ministerstvo dává autorizaci té osobě, je jakoby taková jakoby známka toho, že té osobě důvěřujete. Máte možnost teda co 5 let to zopakovat, tu osobu prostě jí prodloužit, to pověření. Stalo se někdy, že jste to někomu neprodloužili právě na základě toho, že jste měli zpětnou vazbu o špatných hodnoceních. Můžeme my třeba dát nějakou takovou tu zpětnou vazbu, vyvolat nějaké řízení, které povede k tomu, že ta osoba už nebude pokračovat v tom, v té autorizační práci. Jo, děkuju moc, to je dobrý dotaz. K tomu měla ještě v té přednášce možná zaznít jedna věc, že my samozřejmě jakožto ministerstvo máme pravomoc udělit, neprodloužit, ale i od ní odejmout. Je to jakoby nástroj, který se snažíme jako vlastně využívat až jako úplně poslední instanci, protože mám za to, že jako to, že my budeme pořád jako opakovat, že někomu můžeme tu autorizaci vzít, tím jako moc nepomůžeme nějakému modelu vzájemné důvěry. Na druhou stranu, jako už jsme řízení o odnětí autorizace vedli, i jsme neprodloužili autorizaci, a to z důvodu nekvalitně zpracovaných hodnocení, nebo respektive nekvalitně zpracovaných hodnocení v kombinaci s obsahem přezkoušení. No ale jako to, co je zásadní, je, že my říkáme, posílejte nám podněty k odnětí autorizace. Čiže jako my se ze své pozice dostaneme jako k velmi málo hodnocení. Jo, my vidíme nějaké určité hodnocení, které třeba vedou naši EIAři, co máme na ministerstvu životního prostředí, k těm se dostaneme, ale orgány ochrany přírody vidí těch hodnocení 10x víc, to znamená 10x častěji přijdou do styku s konkrétním a špatným hodnocením autorizované osoby. Já jsem na ministerstvu 10 let a za tu dobu jsme nedostali jediný podnět k odnětí autorizace. Ani u těch, řekněme, nejkontroverznějších záměrů, kde jedna a ta samá autorizovaná osoba nehodnotí dobře. Takže co jsme zahajovali, jsme si zahajovali ex offo, což je v pohodě, to my můžeme. To jako je pravomoc ministerstva. Jo? Na druhou stranu, snažíme se samozřejmě prostřednictvím zejména teda jako nějakýho dialogu nebo respektive zpětný vazby od těch autorizovaných osob, kterou snad získáváme dostatečně pravidelně, ty informace získávat, ale jako od těch orgánů ochrany přírody toho mnoho nemáme nad rámec jako relativně obecných problémů, což jako chápu, jo, ne vždycky je ta příležitost, ale vlastně tím jako můžu zopakovat to, co říkám jako znova na jako mnoha fórech, jako lidem, prostě jako vidíte špatný hodnocení, který je špatně metodicky, věcně, je v rozporu s právním předpisy, pošlete nám o tom informace. Teď jsem se vlastně vzpomněl, dostali jsme a vyhodnotili jsme si ho jako nedůvodný, ale jako nedostali jsme ho od orgánu ochrany přírody, ne od někoho, kdo se tomu hodnocení dlouhodobě věnuje. Nebo aspoň je relativně často vídá. Takže k tomu, aby jsme zlepšili úroveň hodnocení, my budeme velmi rádi, když tuto zpětnou vazbu budeme od orgánu ochrany přírody dostávat. Takže posílejte. Nebo jako opravdu posílejte. Dobrý den, můžu se zeptat v tom plánu obnovy vlastně. Počítá se tam nějak s invazkama nebo ne, když si přeřou polívčit? Tak jak je to nařízení dneska jako napsaný, tak se tam s ním nepočítá.
No, je tam řada, je tam v tom článku 11, kde je vlastně definováno, co musí ten členský stát vzít v potaz, když připravuje, tak přímo jakoby odkaz ani na to, ani na jedno z těch nařízení k invazním druhům není, ale neznamená, že tam neobjeví, jo, protože už teďka v té radě jako některé členské státy zvedají návrhy k tomu, co by tam mělo naopak být, co by tam nemělo být, takže jakožto environmentální legislativa je dost pravděpodobný, že tohle se tam zrovna může objevit. A pak samozřejmě je to tak, že nějaká věc vyplývá z právního předpisu a tam bude něco jako zejména vzít v potaz, ale jako nedávalo by smysl se tomu v rámci toho plánu nevěnovat. To by naprosto smysl nedávalo. Takže předpokládám, že to bude něco, co se vlastně jako v rámci toho plánu určitě řešit bude. To znamená nějaký cesty šíření a tak dále. Ale odpověď je, tak jak je to navrženo teď, tak ne. Ale to neznamená, že to v plánu jako nebude řešený. Já ještě taky k těm opatřením, který má být realizovaný, teda jsem pochopil 2030. Předpokládám, že zatím není na jednotlivých rezortech ještě zpracovaný nějaký postup, jak to promítnout třeba do legislativy, ale mě jde spíš o to, že dopadne-li to tak, že zbytní třeba zase klasický úses nebo úses podle dnešních pravidel hry, tak to nepovažuji za šťastnou, myslím v intenzivní zemědělský krajině, jo, tak to nepovažuji za šťastnou cestu, ale jenom konkrétní příklad, jo. Z regionu našeho Čičské jezero, 1,14 km čtverečního jediného stepního jezera, který v České republice existovalo a mohlo by existovat zás, pokud by se jenom přerušilo čerpání vody. A tohle by bylo, jeho obnova by v podstatě nic nestála, až na to, že by teda jako bylo potřeba schrastit nějakých 70 milionů a přemluvit vlastníka, aby teda tam nepěstoval kukuřici, kterou vedle dává do bioplynky. Jo, ale to je, má to obrovský potenciál a myslím si, že tohle je zrovna takový typická změna, která by přesně pasovala na tenhle případ. Druhý případ, bzenecký borový plantáže, jo, kde to nemůžou udržet les, protože jim to zežere chrous, jo, Melolonta hypocastani. A žádají každý rok prostě o to, aby to mohli stříkat svinstvama, že jo. Je tam 400 druhů červeného seznamu na těch plochách. A prostě tohle by podle mě zase bylo zralý na to, aby se třeba nějaké velké části, nějaké duny vyčlenily z lesního hospodaření. Tohle si myslím, že jsou konkrétní opatření, které by na tohle přesně seděly. No ale neumím si představit, jako v atmosféře, kdy náš chudej rezort platí druhému bohatému rezortu za každý strom, který se tam nechá stát, tak to jako nevím, no. Jo, díky vám za tenhle komentář. Tam toho jako bylo spoustu. Tam toho bylo jako spoustu modelového. Tohle zrovna nařízení mi přijde jako typický nebo obsahově typický, protože jako si ho nebudeme podle mě moc nepůjde si ho nechat u nás na rezortu. To jako nepůjde to, jako rezort životního prostředí tohle to nezvládne prosazovat. Zcela jako jistě. Jo, otázka je samozřejmě jakoby zaměření těch priorit, nebo jako jestli do jaký míry ty věci my můžeme prioritně směřovat na nějakou jako státem vlastněnou půdu, že jo, což se asi bude nabízet v první fázi. Druhá věc je, jak vzít jako ty vlastníky vlastně jako na palubu, jak se říká, jo, jakým způsobem je přesvědčovat, jak jim vlastně jako vysvětlit, že to je přínosný. Jo, jako rozvoj nějakých jako finančních kompenzačních nástrojů, nevím, jestli to je ta cesta samotná, protože jako už dneska víme často, že někde jako je velký balík peněz a ty vlastníci jako ho nechtějí jako kompenzaci, protože jako prostě chtějí dělat to, co tam dělají, že jo? Jako není to tak jednoduchý, že těm lidem dáte spoustu peněz a oni najednou jako řeknou OK, tak ochrana přírody se tam něco dělají. Jo, ale tohle to jsou asi typické věci, který by jako v situaci, kdyby to nějak jako optimálně mezirezortně nastavený bylo, tak by to, pokud nepočítám ty vlastníky, že? Tak by to mohlo líp jako fungovat. No. Je otázka, jestli ta objednávka z EU, jo, bude dostatečně jako zřetelně vnímána i jako mimo rezort životního prostředí. No. My pro to uděláme maximum.
Mám dotaz teda k tomu, co jste teďka řekl. Chystá se teda nějaká i veřejná kampaň, pokud teda se to samozřejmě má dotknout velkého množství lidí celé veřejnosti, pokud je to teda, že jo, i mimo chráněná území, tak udělat opravdu veřejnou kampaň na to, bude mít nový zákon, chystáme nějaká taková opatření, klasicky remízky, já nevím, cokoliv, zvýšení diverzity v lesích a tak, aby ty lidi o tom věděli předem, že je to nejenom výmysl ministerstva životního prostředí, ale že je to jakoby celonárodní zájem a jaké přibližně kroky můžou očekávat a už se na to jakoby psychicky připravit dřív, než my potom přijdeme a řekneme, my chceme tady dělat tohle a tamhle to. No, to je dobrý dotaz. Takovou bychom chtěli udělat, ale na každou kampaň potřebujeme peníze a zájem vlastně takhle cítit poptávku po tom, že ta kampaň jako dopadne na úrodnou půdu, jo? Protože když něco jako kampaňujete, tak musíte mít pocit, že jak umíte ty lidi oslovit, protože to je pro ně důležitý a způsob, kterým jako jim to budete sykat. Takže my jako tohle to bychom určitě jako chtěli, ale nejsem si jistý, že to proběhne. Já to právě považuji za dost důležitý, protože tím připravíte tu půdu potom těm jednotlivým lidem na regionech, aby už měli prostě otevřenou cestu k tomu to opatření aplikovat vůbec, aby byli schopni to domluvit. Asi to k tomu může přispět. Jo, asi to k tomu může přispět, když se někde jako poběží. Ale nevím, jestli to přesvědčí jako konkrétního tamhle prostě vlastníka, který jako leta hospodaří na svém pozemku, takže v televizi viděl, jako, že EU má nový zákon o obnovu přírody. Jako je to několik iniciativ, které musí běžet souběžně, které teda jasně budou v formě třeba nějaký i kampaně, lehký, osvětový, takový jako nenásilný, ale musí tam být i ty lidi, kteří prostě budou jako za těmi lidmi jezdit a nějakým způsobem to s nimi řešit. Jo. Jako, já souhlasím, jo, že to je potřeba, ale jako nemyslím si, že pustit prostě obrovskou kampaň do mass media, jako to vyřeší nám starosti s implementací toho nařízení. Jo. Jako, myslím si, že jako to musí být práce na hodně úrovních, jo, jako od konkrétního vlastníka přes práci s takovými těma svazama, spolkama a tak dále, že jo, který jako mají potom velký slovo v tom, co ty jednotliví vlastníci jsou nebo nejsou, nebo ty hospodáři v krajině, v uvozovkách, co jsou nebo nejsou schopní. Nejsem odborník na komunikaci. Já si právě myslím taky, že to má být na všech úrovních, proto jsem podotkala, jestli ministerstvo jako ta nejvyšší úroveň něco takového chystá. A zatím ne, ale byli bychom rádi. Dobrý den, Lucie Misařová, Agentura ochrany přírody a krajiny. My jsme tady měli včera pana profesora Hrušku, který nám řekl, že to přečtu, největším ekologickým problémem dnešní krajiny je zemědělství. Tak když to dám dohromady, ty dvě přednášky, tak se chci zeptat, jestli už jste začali spolupráci s ministerstvem zemědělství na tom národním plánu obnovy. Díky za otázku. Existují formální platformy spolupráce, existují neformální, respektive pracovní platformy spolupráce. V rámci formálních platform spolupráce probíhá maximální součinnost, v rámci neformálních probíhá v podstatě pracovní. To znamená, my komunikujeme s určitýma ředitelema odborů, že jo, na ministerstvu životního, zejména teda s těma lesákama, jo, ty jsou jako docela jako aktivní v tom, mají zájem se o tom nějak bavit. Takže jako ta spolupráce funguje, ale co je potřeba říct, že na ministerstvu životního prostředí, ačkoliv je to úplně nová agenda, neexistuje jakoby ani 0,1 úvazku na tuto agendu, která je obrovská. Jo? To znamená, celou tuto agendu zajišťuje moje oddělení v rámci svých stávajících personálních kapacit. A pokrýváme v podstatě úroveň projednání toho předpisu na radě, pokrýváme nějakou, řekněme, vnitrorezortní koordinaci. A v rámci jako meziresortní spolupráce jsme schopní pracovně ad hoc něco řešit. To jsme schopní. Zodpověděl jsem vám váš dotaz. Jsem to myslela ještě konkrétněji. Prostě myslím si, že když by se změnily pravidla zemědělských dotací, tak to je jiná otázka. Ano, no, tak jestli jako probíhá i tohle z toho. Společnou zemědělskou politikou a jejím jako finálním
finální podobou, tam probíhaly obrovské debaty, ona se i docela jako významně měnila na poslední chvíli. To asi není otázka na mě, to je otázka na Romana Šarfa, na Kláru Čámskou a tak dále, jaký byl detail té spolupráce s ministerstvem zemědělství. Samozřejmě jako pomáhat si nějakým právním předpisem, tímhletím nařízením, v situaci, kdy není dostatečně jako dobrá ta zemědělská politika, to je samozřejmě jako velmi nesystémový. Jo, jako, to je jako zavádět si další jako nějaký povinnosti, aby jsme se jako zároveň jako s ministerstvem zemědělství mydlili, to jako samozřejmě je problém. Jo, jako vnímám taky nedostatečnost SZP, ale tohle to je jako je to nějaký argument, tohle to nařízení, nebo je to nějaká cesta, jak si v tomhle tom aspoň částečně pomoct, ale jako my tím samozřejmě nedostatky společné zemědělské politiky jako těžko odbouráme. Ten název toho příspěvku toho pana profesora Hrušky, to bylo asi největší problém, že jo? Nebo snad, možná. No, to tak jako diplomatický si myslím ještě, no. No, ten název takový byl, ten závěr byl celkem jednoznačný. Jo, no by. Musím se chtěl taky zeptat, že na pár věcí k tomu Nature Restoration Law. Ty jsi říkal vlastně, že to je draft, že to je návrh, to znamená, jasně, že tam budou nějaké změny, ale na druhé straně, jestli jako politicky už je víceméně jasný, že to ty státy přijmou, nebo že se může stát, že nějaký státy to nepřijmou a celý se to zablokuje a nikdy k tomu nedojde? Ne, já myslím, že se to určitě přijme, protože, nebo v určité podobě se to určitě jako zcela jistě přijme, protože je tam takovýto standardní nastavení těch ministrů, kteří říkají, ctíme ten duch, ctíme ty cíle, souhlasíme s těmi cíly, ale způsob. A to znamená, budou se pravděpodobně měnit, škrtat, přidávat indikátory u těch ekosystémových, u těch jednotlivých ekosystémů. Možná se budou jako měnit některé ty povinnosti, typu, že to nebude taková ta outcome-based obligation, to znamená jako být založená na výstupu, ale bude to jako effort-based, založená na tom, že se přijímají opatření k místo toho, aby se zlepšovaly. To znamená, asi tam bude nějaká jako odhadu, že tam bude mírný snížení té celkové ambice, možná tam padne několik jako těch vitálních konceptů typu povinnost nezhoršovat stav po obnově a tak dále, ale v nějaké podobě to nařízení určitě bude přijato a bude přímo účinné v momentě, kdy bude přijato. Jo. Pak jsem se chtěl zeptat, jak jsi tam říkal, ty EU level cíle, těch 20% a podobně, to teda budou teda cíle, které musí splnit EU jako celek, nebo se budou propisovat na jednotlivý státy? EU bude v momentě, kdy ty členské státy odevzdají ty svoje národní plány na obnovu přírody, bude vyhodnocovat, do jaký míry je tam ten EU level cíl pokrytej. Jo, to znamená, to je cíl, který se bude rozdrobovat mezi 27 členských států a ty členské státy k němu budou muset adekvátně přispívat za zpětní vazby Evropské komise, tak, aby byl vlastně naplněný. To, ale když ten jeden nějaký stát přijme toho více, tak ten jiný může méně, nebo to se bude... To je asi standardní jakoby dělba. Ale samozřejmě vždycky je v zájmu každého členského státu, aby jeho příspěvek byl proporcionální. Čili si bude hájit, aby nemusela dělat víc než zbytečně víc než ostatní státy. Neproporcionálně víc. Jo, ale tím arbitrem tady bude muset jako být ta komise. A pak mám poslední dotaz. Těch 10% striktní ochrany, jestli si už nějak vyjasnilo, co se tím teda bude myslet? Jo, striktní ochrana, nebo obecně, no, to je důležitý říct, že územní ochrana nebo ochrana území za účelem ochrany biodiverzity není součástí toho nařízení. Jo, to je jasně, jenom no, to je v té strategii. No, jako ta definice přísné ochrany nakonec se jako extrémně rozvolnila. Je to v nějakém Commission Staff Working dokumentu. Když to shrnu, tak v podstatě striktní ochrana by jako odpovídala našim rezervacím, našim konec konců i památce, kde je zakázáno poškazovat. Jo, čili je tam vlastně jako asi ten základní rys je, podle mě, pokud to správně pamatuju, je zdržení se aktivit, které které nejsou v rozporu s cílem ochrany. Jo, v zásadě jakoby režim asi ty rezervace nejvíc, jo. Takže v podstatě území, kde jaksi jeho hlavním posláním je ochrana přírody, ale přesně tak. Není o tom, že by to měla být nějaká wilderness, ale prostě... Není to jakoby nechání toho území samovolným, nebo jo, wilderness. Jo. Není to zdržení se zásahů, je tam dokonce napřímo řečeno, že i jako takový ty území grasslands, který vyžadují v podstatě pastu a kde ten management je podřízený cíli ochrany, tak v takovém případě to může být na to nahlíženo jako striktní ochrana, protože ten režim odpovídá nebo je daný ochranou biodiverzity a nikoliv jako nějakým jiným cílem. Tak to je asi správný, že to dokážu.
Jo, jinak by to bylo významně nereální. A můžu možná to, možná není špatný nápad ten commission guidance k tomu jako ještě dát k podkladům účastníkům kurzu. Jo, určitě. Kde je ta definice. No, to jako je zajímavý. Tak jo, takže moc krát děkujeme ještě jednou za skvělou přednášku. Já děkuju za pozornost. Já jsem vás to strašně přehltil, já to vím. Ale tak si odpočinete. Tak ještě jednou díky za pozornost.